Ahoj a vítejte u dalšího videa. V dnešním videu si probereme novou techniku páky na loket. V dnešním videu, jak už jsme si řekli, si ukážeme jednoduchou variantu páky na loket. Ta páka vám funguje vždycky ve chvíli, kdy máte loket o něco opřený, tady v tomto případě ho mám opřený o prst, který je těsně za jejím loktem, a to, co dělá tu páku, je tady nějakým způsobem pohyb nebo tlak té druhé ruky. Dávejte si hrozně velký pozor na to ve chvíli, kdy budete tuhle páku nacvičovat, že je poměrně nebezpečná, a ve chvíli, kdy budete cvičit moc rychle nebo moc prudce, můžete toho svého partnera zranit a třeba nenávratně poškodit. Takže fakt v případě těchto technik cvičte velmi pomalu a do bolesti, a váš parťák ve chvíli, kdy už ho to začne bolet, vám dá znamení nějakým poplácáním na sebe nebo na vás, a ve chvíli, kdy k tomuhle znamení dojde, přestáváte provádět tu techniku. Tuhletu páku na loket si provedeme ze dvou provedení, a první bude po chytu oblečení, kdy vás parťák drží za oděv a chce nějakým způsobem vyjednávat, případně na vás vést úder. A druhou variantu, kterou si provedeme, bude varianta po úderu. Takže první je z chytu za oděv. Julie mě drží za oděv, a co teď udělám zase? Pravidlo, jakmile mě někdo chytne, tak si nějakým způsobem jistím ruku jednou z volných ruk. Teď otáčím se jejím směrem a buď se můžu otáčet dozad nebo dopředu, ta páka funguje oběma způsoby, nicméně já tady z hlediska prostoru se budu otáčet do svých zad. Takže teď si jistím ruku, dostávám se k Julii dozad, a teď co je důležité, dostat se jakoby co nejblíž k ní, abych měla svoje rameno za jejím loktem. A v tuhle chvíli bych v případě reálného nepřítele trhla a ten loket mu zlomila. A tady si všimněte, že se dostávám do nějakého postoje, který má ukrčené nohy, protože Julie je podobně velká jako já, nebo možná trošičku menší, a aby se ta technika prováděla dobře, tak musím být svým těžištěm jakoby pod ní. A teď v případě, že chci lámat, že si chci zkoušet tu techniku s parťákem, tak se zvyšuju. Kdybych měla o hodně vyššího partnera, můžu jít třeba i na špičky, a co pomáhá v téhle technice, kdyby jsme stáli třeba i jenom jakoby takový drobný úklon dopředu, který vám opět vytvoří tu páku. Takže ten opěrný bod té páky je vaše rameno, to, co páčí, jsou vaše ruce, buď trhnutím, nebo v případě tréninku vždycky takovým pozvolným pohybem. Tu samou páku můžeme provést opět po chytu za oděv, a tentokrát se budeme točit na druhou stranu, takže si to předvedeme v opačném držení, abyste to dobře viděli. Takže tady stojíme tak, že Julie mě drží za oděv, já si zase jistím tu její ruku svojí rukou a teď se otáčím do jejího vnitřku. Tady můžu dát klidně úder loktem a zase se dostávám k ní, dávám si ten loket před svoje rameno je těsně za ním, a už můžu provádět páku zase do bolesti mé partnerky. Teď si to provedeme ještě oboje bez mluvení. Ve chvíli, kdyby mi ten parťák udělal to, co teď Julie, že by se mi chtěl přetáčet do pokrčené ruky, tak buď použiju větší sílu, nebo přejdu do jiné techniky. To si vyzkoušíme v nějakém dalších videích, kdyby se mi třeba přetáčela tak, že bude chtít tuto ruku pokrčovat, tak já můžu udělat páku na triceps, kterou se naučíme v některém z příštích videích, tu ruku ji narovnat a tady tím způsobem si ji zase vázat, jak budu potřebovat. Druhou variantu, kterou si provedeme, bude varianta téhle páky na loket po úderu. První, co musíme udělat, je ten úder nějakým způsobem vykrýt. V tomto případě budeme vykrývat pomocí těchto krytů, horního, vnějšího nebo vnitřního, záleží to na vašem uvážení a na té konkrétní situaci. Ale když se tu páku učíte, zkuste to s tímhletím krytem, protože je to takové relativně jednoduché a intuitivní.
Takže Julie mi útočí, já vykryju horním vnitřním krytem, teď si jistím její ruku v oblasti zápěstí, dostávám se opět do ní a opět provádím tu páku na loket. Ve chvíli, kdybych kryla tím druhým krytem, což je horní vnitřní, tak se budu otáčet zase tímhletím způsobem zase. Můžu provést úder loktem a tu páku vedu opět tímhletím způsobem do bolesti té mé partnerky. Takže provedeme si tuhletu variantu ještě bez povídání. Únik z téhleté páky může být v podobě kotoulu. To si zase můžeme předvést v nějakém z dalších videí. Je to relativně pokročilá varianta, takže pokud jste začátečníci nebo se na to necítíte, tak si ji nezkoušejte. Nicméně přehoz z téhleté páky je opět relativně snadný. My se do ní nějakým způsobem dostaneme, vykryjeme, teď se dostávám do Julie, natočíme se proti kameře. Důležité je, aby v případě jakéhokoliv přehozu jsme mezi sebou neměli takzvanou hygienickou vzdálenost, to znamená, aby jsme byli navezené jedna na druhou. A já v případě, že chci toho člověka přehazovat, tak můžu jít do nějakého snížení a teď. Co dělá Julie? Ta páka ji nějakým způsobem vede a ona může přeze mě přepadnout do hvězdy, případně do kotoulu podle toho, co jí dovolím. V případě toho, že by to byl můj nepřítel a já ho chtěla tímhletím přehodit, tak prostě zase lámu ruku a hodím ji rovnou na hlavu bez ohledu na ní a na to, jak dopadne. Tak a ještě si připomeneme, že u téhle páky je účinnější, když budeme lámat co nejdál od toho lokte. Pokud bychom rukama začali tahat tady, tak máme menší sílu než tu, kterou máme, když taháme dál od toho lokte. Jo, je to fyzika, jednoduchá technika páky. Jako když jste na houpačce. Pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, koukněte se do popisku, sledujte nás na našich sociálních sítích a pokud máte nějaké přání, napište nám ho do komentáře. Ahoj!